Vaše tělo právě teď produkuje diamanty a vy o tom ani nevíte. Každou sekundu se ve vašich buňkách vytváří mikroskopické krystalické struktury z uhlíku, které mají stejnou chemickou strukturu jako ty nejdražší diamanty na světě. Když vaše buňky zpracovávají energii, uhlíkové atomy se někdy uspořádají do dokonalých krystalických mřížek pod extrémním tlakem vašich biologických procesů. Tyto nanodiamanty jsou tak malé, že projdou přímo vaším tělem, aniž byste je pocítili. Vědci je dokonce našli v lidské krvi a moči. Ironií je, že zatímco lidé platí tisíce za diamanty z dolů, vaše tělo je vyrábí zdarma každý den. Tyto biologické diamanty jsou dokonce čistší než většina těžených diamantů, protože neobsahují žádné nečistoty, takže technicky vzato jste všichni chodící diamantové továrny. Vaše tělo je doslova drahocennější, než si myslíte.